je mi 29 let a zápasím v disciplíně K1. Zápasit jsem začala v 19 letech a přivedla jsem se k tomu sama. Vždycky jsem to chtěla vyzkoušet a už jsem u toho zůstala. Můj životní cíl je to spíš sen a tím je, chtěla bych vyhrát Vako. Evropský pohár jsem připravená dobře, si myslím, a připravuju se Iron Fighters pod Lojzou Keříkem. Ten cíl máme asi všichni stejný, chci ho vyhrát. Největší dík patří určitě Lojzovi Škeříkovi, mojí rodině a Českému svazu pro kontaktu.